Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 34, 74, 47, 31, 17, 27, 43, 76, 10, 11, 6, 50, 12, 63, 29, 69, 28, 19, 77 a číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 0, 6, 0, 2 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.